vyráběli tady, tady v té formě. Ty jsi to udržel. To bylo blato se slámou, se to rozmíchalo, pak se to tvarovalo tady v tom. No. A dva se rozpadne na nohu. To je těžké. Polámalo nohu, no. Kolik to váží, se zeptejte děcka? Dvě nebo tři kilo. To má tak 7 kilo. Ukáž, taky si hledky. Ukáž, taky si hledky. Kolik? Pět? Čtyři, tři? A víš, to je někam tak. Pět kilo to vrmi. Tak to zvážíme, no.